Další pokus o dohrání Heroesů. Nevím, jestli se zadaří, přijde mi to, že asi se nezadaří. A jenom chci vyzkoušet nějakou jinou taktiku a nepáchat tam sebevraždy. Takže já jsem tady doma, něco tady vyrobím, na co mám peníze. Musím tady ty putiky a takové věci, že jo, tady stavět, abych mohl stavět ty ostatní. Tak postavím putiku. Najmu si tady střelce. Bydláky si vemu taky, oni se ke mně přidají snad tam, ty, co tam potkám. No a teď já bych se tady měl zakempit, ale jelikož mám čas, asi tady proběhnu. Jak to? Zase podvody. Teď ty se měli ke mně přidat, minule se přidali. No tak já je povraždím, no jako mě to nevadí, ale jak to? Tímhle nebudu nic dělat, prostě tady odstřílím všechny. Aspoň za to budu mít zkušenosti, no, tak taky je to dobrý k něčemu. No a poslední. No je to, kdybyste se přidali, 42 zkušeností, no, tak to jako úplně nejlepší, no. No a teďka já teda si budu dát ty expy. No, 500, sakra, to je nějaký chudý. Jsem si nevzal tu sochu, to byla asi ta chyba. Takže nejdřív skočím do hradu. Ne, nechci. Tady zbrojírnu. Tak potom skočím do sochy, to mi dá nějakou odvahu, nebo štěstí, nebo co. Kouzla jsem si taky mohl vzít, jo, už se bojej, už je to správný. Vezmeme si zkušenosti, novej level, obraná síla, znalosti, plus 1. Podívám se schválně, jestli tady bude stejný ten obelisk. Nejdřív tady něco postavíme, co to ještě chce. Voda. Vodu postavíme, respektive studnu. Podívám se do toho, to bude podle mě stejný. Aha, tak to bude úplně jiný. V poušti tentokrát někde. Tak potom zatočím na tohle, takže si je vemu. Musí nějaký dřevo. No, tamhle nahoru už nepůjdu. Vypadá to, že ty nepřátelé jsou tady stejný. Hele, tohle jsem měl minule, ale to mě dones nepřítel od někud jinut. No, takže... Takže mám jít zpátky, co je za den. 4, tak to ještě projdu. To vypadá, že jsou lučišníci, že jo, podle těch bot. Takže v hradu, kovárna, vyrobeno. Tak, ale hlavně musím opatrně. Tady bych mohl si nabrat ty zloděje. Tak, bojovou arénu. Počkat, den 6. pak musím postavit tamto, jak to, jo to už mám vlastně, tu vodu, no. To zvyšuje, myslím. Porodnost, nebo něco takového. Tak, tady se podíváme, já nevím, jestli to teda jako 2200. Ale no, beru to. Tady jsou sice na part, ale docela dobrý, občas. Tak, co tady máme dál? Tady mi chybí 20 krystalů, jo, k tomu se nikdy nedostanu. To už vím. A kouzla za 2 litry. To můžu postavit, no, úplně kdykoliv nemůžu. No to chce krystaly, nechce. A potřebuji ty jednotky hlavně. Nevím, co pak s nima budu dělat. No, uvidíme.
Takže 5 kilo. 1000 expů. Tamhle dole nemusím, tam je ten kyklop a chrání tam obelisk, to už víme. Tyhle ty by mě povraždili, tak k ním taky nejdu. Takže já nemůžu nikam teďka už. Bez toho... No, takže já tady nemůžu dělat nic. Nemůžu ani nic vydělávat. Protože kamkoliv bych šel, tak oni mě prostě vykuchají. A oslabějí. A pak tady zabijou ty soupeři. A tohle mi úplně nepřijde jako nejlepší taktika tady takhle čekat, až oni přijdou a začnou se u mě zabíjet, ale teda jako... Mně přijde spíš lepší taktika rychle se dostat do nějakého toho cizího hradu, když ještě není pořádně obsazený, nebo vůbec. Zabrat ho. To je podle mě nějaká lepší taktika. Já to zase udělám jinak, než jsem chtěl. Prči. Zabrat ty dva hrady tady vedle. Ale na to nebudu mít prostě. Prčic. Komplikovaný. 6000. Jak to vypadá s tím sednem? Jo, teď už se narodili. A já tady stavět teda můžu... No, kouzla. Budou tam stejný kouzla jako minulé? Asi nevím. Takže to budu muset vyzkoušet. Ale já si nejdřív nakoupím. No, takže to ani nevyzkouším. Střelce samozřejmě. Mám 2600, takže ještě tady ty mečouny. No, a tím jsem na mizině. Což je v pohodě, ono to stačí. Zajdu si tam. Naberu si to všechno. A jak jsem to tady měl řešený? Tyhle jsem měl úplně nahoře. Takhle bych to hodil. Příklad. Teď si to uložím, protože teď začnu dělat blbosti. Takže já si to uložím tady na já. Takže teďka můj první plán byl, že tady budu kempit a nakupovat a nakupovat a nakupovat. Až oni přijedou, budou se u mě zabíjet, já budu získávat zkušenosti, budu v hradu, budu silnější. A to budou celý, no. Ale nepřijde mi to za úplně jako nejlepší nápad. No, jenže já bych musel přes tohodle. Já jsem prostě slabý na tady ty útoky a oni si to tam zatím obsadějí ty hrady. Kdybych přešel tady přes toho nějakého pablba. Houf archerů. Tak mi zabije ty moje archery. Co kdybych ty moje archery nechal doma? Já si nechám doma, protože oni mě jinak zabijou, takže já to zkusím nějak úplně jinak. 1000, kolik stojí ty kouzla, na to nemám, 2000 do prčic, no. Kolik mám, 2000, dobře, postavíme kouzelnictví. Podívám se, co tam je. Ježišmarja, já nemám na knihu, tak ještě. Ale jsou tam jiný věci. No, a ještě horší, než byly tam ty. Ochrana, ukaž zdroje, ukaž doly. No, tak to ty dva vůbec nepotřebuju. No. 1000 bych potřeboval, abych to ještě zlepšil. Jak já jsem na tom s kouzlama. Nic to asi nezoprazí. Tady taky ne. Síla 1, znalosti 2, no to je nic moc. Že bych ještě počkal kolo na ty další kouzla, já to ještě zkusím. A nebo počkám úplně na novej, už je pátý den, tak na ten sedmý ještě počkám a pak vyrazím. Co zas nemám?
Ježíš, já nemám jedno dřevo. To snad není pravda. No tak kouzla nebudou, no. Oni mě chtějí nalákat, abych šel někam páchat sebevraždu. No tady bylo, já nevím, třeba tady bylo dřevo, že jo, to už si nepamatuju. Tak ještě jednou. Tak. Počkej, co je? Ještě jeden den. Všechny obydlí zvyšují populaci. Takže toho nechci, protože ho sebou neberu. Toho chci, toho chci. Mám 1600. Mám si kupovat tyhle? 8. To je dilema. Osm je na prd úplně, to si brát nebudu. Mohl by tam být jako živej štít, ale ne. Tak, no a teďka teda musím přes tyhle ty parchanty. Ještě bych to mohl vzít znovu a přes ně vzít si tam nějaký zlodě, ale nevemu. No, akorát ty kouzla mám blbý do prčic. Ukládat si to nebudu, to mám uložený předtím. No, takže on mi bude střílet asi do těch zlodějů, že jo? Ochrana, zvyšenou obranou sílu jednotky. A nebo že by to stříleli do těchto. Ale ty se podle mě pohybují tak pomalu, že nejsou žádný nebezpečí. Ježíš, já mám před sebou pařez, já se nehnu. Dobrý, no. Ale oni mi šijou do mečouna. Co to? No, do toho mají šít. Tak, zvýšíme si znovu obranu. Vlítne tam, kuchne. Tenhle tam ještě nevlítne. Tady vymydlím. Ty se zabij sám. Tak, hotovo. 230 zkušeností, jeden mečoun a 6 zlodějů. Nový level, obranná síla plus 1. Tak se mi to líbí. Tohle zlato si vemu, ale pokračuju dál. To je nějaký kopeček, tráva. No, nepokračuju, protože mi došly kůdy. Tady to by mělo jít obejít, ne? No, to říkám. XP, 5 kilo. Vlci, to by mělo být v pohodě, ty vlci. Šutry. Cože by to bylo tady, to sakra, už nevím. No, to je důl na šutry. Nebudu se zdržovat nějakýma šutrama. Tady nevím, jestli bych měl jít takhle spíš okolo nebo spodem. Dole bylo to jedno, nahoře bylo to druhý, to je asi úplně... Nahoře je to lepší, bych řekl, protože tam to není tolik u břehu. Tam dole se strašně rojeli potom. Takže já to vemu horem, ale tam bude možná něco horšího než vlci. Vidíme. Tak to vemu přes ten důl rovnou. Už to zase... No. Sakra. Už to zase začíná, že končím o krok před tím, kam chci jít. Dva za den šutry. Tudy teda neprojdu, no. Kolik jich je? Skupina. Skupinka. Já mám taky skupinku, to bych je mohl vykuchat. Já nevím teda přesně, jestli náhodou nemám jít ještě úplně horem. Co kdybych šel takhle rovně, to bych měl kratší cestu. To počkej, udělám jen krok. Já je napadnu. Hele, oni se chtějí přidat, no tak to je paráda.
13 mám a teď jich mám 28 pěkně. Možná jsem tady měl všechny takhle napadnout a oni by se všechny přidali. Hele, jsem tady. Neznámý obránci. Jsem tady v zárodku, kdy jsou tady ještě ty schnilý stromy, což tady bylo minule. No ale tady to je taky vody. Můžu tady něco stavět, nebo tady je to úplně zbytečný něco řešit? Je to zbytečný. Ty, on už je tady. No a jde mi do hradu, no tak to je... Skupina horda několik málohov. Tak opravdu tohle nebude ta taktika, tady rychle zabrat hrady. A když jsem vlítnul, co tady bude? V podstatě nic. Nemáš kouzla. Já už jsem je vypotřeboval, aha. Tak tady jako... To zase nedojdu. Mrtvej. Zloděj se tady zasekne o pařez. Zkusím útok ze zadu, jestli to k něčemu je. No, to nejde tak ze spoda, aspoň 37. 0. To bylo rychlý. Tak, totální vítězství. 880 zkušeností. Nový level, útočná síla plus 1. Jo, to je sice hezký. Obránci nic, je to moje. Tady bych mohl postavit ten hrad, že já nemám 20 dřev. Stejně jako předtím. Můžu si tady nakoupit nějaký mamlasy, ale to já nechci, protože já potřebuji obránit tenhle ten hrad. Když on na mě jde ta horda všeho. Kolikátej jeden? Pátej to nestihnu. Takže zbytečně tady vyplejtvám novýho hrdinu, protože ten umře. Kouzelník Barbar. Dáme si Barbara. Měli až aspoň nějakou obranu. Tady nemůžu koupit nikde nic, kromě těchto těch mamlasů. Tak jich koupím 19, no 3800 vyhodím z okna. Ale aspoň něco. Nechám ho tam. A tenhle ten půjde pro dřevo. Takže musím sem. A nebo bych mohl možná tudy, teď nevím, jestli je to tady spojený. Spodem to bylo, myslím, spojený nějak. Ale takhle rovně ne. Takže bych to vzal tudy, tyhle jsou jednodušší. Jdu zase nějak obcházet a bude to celkově delší. On mi tam zabere ten hrad. No když mi ho zabere, tak stejně si to načtu a budu pokračovat normálně v mý kemperský taktice. A nebo že bych šel nahoru a zabral ještě ten druhý hrad. Nebo osadu, nebo co to je. Na čemu mi to bude? Když tam nemám hrad. Jako je to dobrý, ale na prd. Zkusím to touhle taktikou. Ale chceš přijmout? Vejdou se ke mně? Vejdou. Dobrý. No, tak tady to nejde vůbec. Vezmeme si XP. Ještě něco ne. Já jsem si vzal stejně XP, takže peníze ne. Tak, on půjde furt za mnou, že jo? On se nebojí, no jasný. Ten si to zabral klidně. Málo skupina, tak já ho rovnou sejmu. Protože tohle ne teda. Aspoň si tady ještě zabojuju, než si to loudnu. No, tak to je lama. Teď je to lama. A nebo bych měl rychle nasednout do lodě a jet na ten ostrov s těma drakama. Já nevím. Sem bych měl vlítnout, aby on nestřílel vůbec, to by asi lepší. Jednotka zadará. Zase mě tady blokuje nějaký pařez nebo co?
Toho se řežu. Ještě přežil. Vidlák toho moc neudělá. Zbyly mu 4 z 28 nebo kolika. Ty jsou uspaný oba, takže tohle zabiju. Vidlák dostal strach nebo co? To taky oprávněně. No a je to. Ale jeden ten, co se ke mně přidal, to jenom umřel. 1414. Tak, nový level, obraná síla plus 1. Nic tam není. Si to znovu zaberu. Mám málo peněz, abych tady... Jaký to má útoky? Střel, škody, 1, 2, energie 5. 2, 3, 15, takže tyhle jsou lepší, tak jich koupím 6. No. Jaký je den? 6. No. To tam mi napadne stejně, tak to asi tady na tom nezáleží moc. Takže já dám rovnou další. A nebo že bych tady, já nemám peníze ani na hrdinu, nic nemám. No. No, tak je to tady. A tohle musí být teda jeho hlavní hrdina. No mi neříkejte, že je to normální. On zase nemá knížku, ale on, tam jsou stejně blbý kouzla. No. Mazali mi ho. Já nemůžu střílet. Má 47, jo. No to není normální. Jsem mu zabil jednoho, dobrý, no. To je úspěch. Prasata vymazaný. 42, to je nějaký tvrdý. Tam má ještě ten pohár. No, tak to můžu rovnou vzdát. 12 už jich mám, no. Jich má 39. Tak to můžu tady... Utíct nejde, tak to vzdát. Zabije, tak počkat. Když si to budu teda načítat. Teď nemám to jedno dřevo, sakra. Neznáme. Tam všechno nechal a houf těch nejsilnějších si vzal. Aha. Ne, tak to je zkouška prostě. No. Po 7. Úplně nejlepší. No. Jeden zbyl. Jsou docela tvrdý, když je jich 7 teda. Ale na kavaleristy nemají. Škoda, že se ke mně nepřidají příště ty kavaleristi, tohle je dobrý. To je moje jediná silná jednotka.
Zej si 10krát klidně. Tak, 660 zkušeností. No, jsem jenom kvůli dřevu. Tak. Abych tady mohl koupit. A nemám 5000 korun. Můžu postavit hrát. No, tady by si se hodila tato pila, ale na to kašlu. Potřebuju teď zase zpátky. On tam udělal cestu k tomu dolů, zlatýmu. Se mi docela hodilo. Takže já bych zkusil toto. Moje kavaleristy tam má 6. Škoda. To je blbý. On tady zkuchnu tohle zkusím. Těhle je 4. Bude kuchat mě. Můžu jenom sem. Je 18. To tam pošlu obětovat. Kolik jich zbylo? 6. Tohle pošlu dopředu. Všechny pošlu dopředu. Asi jsem vybral dobře. Útočit na kavalerii teda. Ještě žijou. 11. Vymazáno. Ten už tam čeká na smrt. Tyhle čekají na vchod. Čeho budu útočit já? Asi do těch nejslabších, ne? Všem stejně o ničem. Ještě furt žije? Jeden. Ty vidláky, nevím, jestli tam mám pouštět potom do akce, ale asi to zkusím. Teď se nezdržujou. Hezká sebevražda, tak se mi to líbilo. Samozřejmě před vidlákama se to odevřeno. Takže vidlák, 128 vidláků zapíchne tohle, 75 životnosti. To by to zapíchlo. Nezapíchlo. Jak je to možný? Teď 125. To mělo udělat minimálně 125 zranění. A on má 75, tak jak to, že žije? No proto, aspoň na druhý pokus. Sice to bylo nějaký divný. Tak, teď umřeš ty. Zkušeností. Útočná síla plus 1. To vypadá vevnitř. Já mám málo peněz. No, akorát ty kavaleristy, který jsem zrovna nejvíc chtěl, tak ty mi tady vykuchal. A málo peněz to je. A tohle si potřebuji vzít, teda, nutně. No to já se prostě to nezařídím, abych měl ty dva hrady. No, 2000 už mám, ale už mi to zase sebral. Houf, houf, málo, málo. A takhle to asi nepůjde, no. Asi nevemu ani ten blbej důl. Já musím zase domů. Se mi snad zdá.
Bude ještě dvakrát, já bych to teoreticky nestihl. Kruciál. Vezmu to aspoň přes lodě. Tak. Koupíme. My tady ale zmizli ty lučišníci. No. Nevím, co s nima udělal, jestli si je vzal k sobě. Tohle nechci. Já nevím, jestli s tímhle základním hradem se to dá vyhrát. Už tam všechno vyžíraj. No, takže já se vrátím k mý taktice. Sice tady jsem něco jako... o něco přišel, ale zase se ke mně přidali ty kavaléristi. Takže jako proč ne? Koupíme další. Takže já zkusím tady kempit, no, jestli mi to k něčemu bude. Podle mě ne. No, nemám prachy. Což bude hlavní problém asi. Tyhle chci radši. 32. Takhle. 60 korun, no to je vývar. Tak oni už jsou daleko, tak já zkusím zase zaběhnout sem. Oni zase hned vylítnou, totiž jak já opustím ten hrad. No zase to nejde o ten krok, to je prostě snad na schvál. Tak, máme peníze. Vemu to přes zloděje, 4 zloději, jo. To je teda armáda jako blázen. Rychle musím domů, protože oni už jedou, určitě, já je slyším. A ty vodě jak pádlujou. Tak. Koupíme. A já bych potřeboval postavit tohleto sakra. 20 krystalů, no. 20 dřeva. To nemám šanci nikde sehnat. To dřevo to mi tady vyčouroval. No, on si tady staví veselé. Má na to prachy všechno. No počkat, tohle je ten horní, no jasně. Horní je tady, no. No tak já nemůžu jít pryč. Nemůžu. Musím použít kempovací taktiku. No, teďka ke mně budou chodit už jenom ty silný. Vyvraždil. No, to nepřežiju. No, ale aspoň je to nějaký pokus, no. Tak, nakupujeme dál. Za 5. 2500 teda. 1500. Tady můžu použít tohle, což asi postavím, protože nic jiného nemůžu. A nic jiného neušetřím, takže zvýším si tady kouzla. Blesk, hele. Udeřím bleskem na nějakou jednotku, to je dobrý. A tohle ještě mám, dřevo mám. A všechno mám, ještě jednou to budu moct zvýšit. Si tam zabijí ty vlky.
ještě větší. Vzteklost, moje oblíbený, zaútočí na souseda. Poznej hrdinu. No, tak teď, teda to mě mrzí. No. Ach, já to je v losu. Parchant mi to zebral. Houf, několik houf. Tak nevím, jestli na něj mám skočit, abych měl prachy. A nebo se na něj vykašlat a dělat dál svoji taktiku. On asi skočí na mě, jak tak na to koukám. To bude lepší, aspoň na mě bude útočit v hradu. Čekat, ale ono nevypadá, že jde úplně po mně. Ale já mu toho nevěřím. Jde? Nejde. Zajímavý. Takže se mě bojí. Zatím. To tam kuchnul. A to jsem zvědavý, jak tohle dopadne teda. Asi vím jak, ale oni si to kradou. Koupíme další. Kdyby se aspoň mezi sebou zabíjeli, tak bych jako potom chápal. Hele, on si vzal ten artefakt. No, tak teďka mě dodělají úplně teda. A nebo mi to donesou k nohám a já budu furt sílit a potom tahle taktika bude vítězná. Když oni ke mně půjdou až v ten moment, když budou silnější než já. To je ten problém. Hleda, že bych vylez z hradu, nalákal ho a zabil ho vždycky. Jenže to nebudu mít podporu toho hradu. Tam něco syslí. Tady to vypadalo jako ty bažiny, no, jsou bažiny. No, to bylo minulé ten poklad tam. Ten poklad taky už někdo vyčouroval určitě. Nějaký pouštění, tu jsem v životě neviděl. No, ale pak druhá taktika je rychle vzít loď. No, ale jak rychle, že jo? A odplout k těm. A třeba oni nejsou zlí, třeba oni řeknou, tak jsme kámoši, ty draci. A vyřeší se všechno najednou. Aniž bych je tady zabíjel. Nebo se ke mně přidají. Koupím, protože někdo se na mě řítí. Nebo jenom jede okolo. No, už si to rozmyslel. Já si myslím. Já se odsaď nemůžu hnout. Ženská, to je s těma mouchama. To by mohla být měkká. Skupina houf, několik houf, několik. Děláme krok ven, uvidíme. Si troufne. Protože ne, ale tenhle si troufá. Modrý. To se mi nelíbí. Já radši zase zalezu. No, když si to rozmyslel, co furt dělají tam dole? Oni tam jezdí pořád za tím obeliskem nebo co? Nevím, co tam dělají. Tak to jsem zvědavý, kam tohle to povede. Mám takový tušení kam, jo. Ale začíná mě lákat ta taktika.
odplout rychle někam. Asi to uložím a zkusím další taktiku. Mám si to na dvojku. A kdybych... Tady mají loď. Jsem nabušený, takže se mě budou bát. A já pojedu sem. Vemu to ještě tady přesto. Oni mi to klidně zaberou. Ale mě by neměli napadnout, se mě budou bát. Já jim vemu loď. Oni odjeli s tou lodí. A já tady nebudu nic kupovat. Akorát to zdržuje. Sebere mi to chození. Uch, několik skupina, ježišmarja. No, mám to uložený, takže vyzkouším to. No, tady je taky loď. Vyšel tam. Tam mezi tím zase odjede, že jo? Zkusím, uvidíme. Vy si to tady obarvujte jeden druhýmu a zaberte mi ten hrad. Všichni tři mi jedou na hrad. Ale já jedu na jejich hrad a to oni nečekali. Zapte se, pozabíjte se mezi tím. Tak, sebrali mi hrad přesně podle plánu. Já si to teďka uložím na já dva, abych se v tom nevyznal. Podívám se do hradu, jak to tam vypadá. Moc to nevidím. 10, 7, 39 a 22. Pro srandu králíkům bych si to tady mohl povraždit. Steklost. Tenhle ten 3 až 5, tenhle 6 až 12. No, těch je 40. To bych dal steklost tomu ptákovi. Nepředved. Kolik jich má? 30. Tenhle chodí pomalu. Tyhle jsou jenom dva, takže je to ptáka. 6 griffinů zabito. 24. To je furt málo. Musím tam něco ještě. Steklost ještě jednou. Tady bych ho mohl kuchnout, šikmo to nepůjdem. Tam to bude rovně. Mátíte, tak se mi to líbí. 20, 16. 16 už bude bezpečný, bych řekl. Zkusím zabít tyhle. No, po jednom. No. Něco zakouzlím. Ochrana, blesk. Já nebudu mít sílu, takže je spíš ta ochrana. Kdo potřebuje? Tenhle asi, že tam vlítne. Zabijet tady těch 19. Možná nějak, nemůžu se tam jinak procpat. 9 jich zabil pěkně. Sra. Mrtvej. No, tenhle nemůže nic. Zora. Je tady udělal trošku místa. Jeden tam zůstal živej. Takže toho sejmu, ale nejdřív sejmu tohle. Ne, radši sejmu tohle. Tak. A tenhle by mohl je kuchnout.
mohl. 4000 zkušeností skoro. Dva kavaléristi umřeli a 23 lučišníků, no, z hradu. Ten další dva levely, útočná síla, obraná síla. No, to je sice super. Nemám hrát. Mám prachy, no, nějaký málo. No, on si to tady vymakal za mě, takže to je dobrý. Já jsem to vymakal zase jemu, no. Abych si se měl asi vlízt do toho, abych tady měl kouzla od nich. Ukaž artefakty zrovna, jo, těch na vidíme, to nic moc teda, no. Ale tohle jsem dělat nechtěl. Já si tady můžu něco nakoupit, to zase jo. Nebo jsem dát druhýho hrdinu, ale o to mi nejde. Si kouknu na kouzla, naučím se, tak. A vlezu si sem do lodě. Já si to umožím. A pojedu někam do háje. Tak teďka ne. Pojedu do háje. Tam doprostřed říkali. Co tohle to tady boje? Dělá to něco? Hele, navigační boje ti dává znamení, že tvá loď pluje správným směrem. To pozvedlo z tvojí odvahu. Když tohle mě někam nacucne, to asi nechci. Třeba dolů. Tak. Co to je? Poznaná oblast. Kolik mám peněz? Že bych si sem dal hrdinu, barbar, čaroděj. Jaký má jednotky? Jo, tenhle sem pasuje, čaroděj, takže ho sem dáme. A mu sem něco nakoupím. Cože, on už může draky? 13 draků! Jenže já nemám tu síru. To je škoda. No jak on to tady načítoval hned. Nula. No tak co já jsem tady můžu dělat? Tyhle bývají silný, ne? Nula, no. Já můžu koupit jenom nějaký lamy. To všechno vzal a poslal to na mě. Chtěl by to tu síru. Tohle není síra. Čekaj, tohle co to dává? To dává tu rtuť. Kde jsou všichni? Blízko, že bych to stihnul si takhle jako vzít. No, to dává rtuť. No, tamhle jde další zelený dole. No, ale tohle by se mi taky líbilo. Když on mě napadne. No to má 44 tamhle těch házičů, tak to mě dostal stejně. No to se můžu rovnou vzdát. Žádnou ztrátu neměl. Ale já jedu tady. Je zelený. Cian. Sakra. Ambrus. Tady je nějaký město, to bude asi to dračí. On tam zrovna parkuje. Ale tam ještě nikdo nebyl. Červený obelisk. Kolik jich je? Horda Griffinů, no. To nezabiju. No, nemá město. Třeba se ke mně přidají draci, že se budou vidět ten respekt, že jsem se tam odvážil jako jediný. Ten je zase žlutý asi. To asi nezabiju, tohleto. Tak za prvý použijeme vztek, který nemám. Tak použiju blesk.
Zabilo to jednoho. Abych tady ucpal ty lučišníky, aspoň trošku mi to snad pomůže. No, ten to musí hrát jako druhý. Konzinál. No, co mám přesně nacpe, kam jsem nechtěl. I když ho zabiju, jakože ne. Jsem nacpe jinej. To já ho zase zabil. Teďka vždycky ho zabiju a on se tam nacpe jinej a zase zabije tady ty. Takže teďka ho nesmím zabíjet. Musím počkat na další koule nějaký. No a po kom on půjde teďka? Asi po zlodějích, ty jsou měkký. Ne, tak on jde po těhle, to je vražda. Dobře. Přeskočit, nebudu se tady dobrovolně zabíjet. Nezabiju, teď to ucpu. Tak. Máte to. 2475 zkušeností. Další level znalosti plus jedna jsem nechtěl. Ale chtěl jsem si tady předělat tu armádu, ne že by to k něčemu bylo. Dát si tyhle ty. Vejš. Tak. Já si tady skočím do hradu. Nejdřív sem. Obelisk. No, to je nějaká poušť, to vůbec tam v životě ani nedojdu. Radší město. Moje jediná šance. Ještě než tam skočím, že bych skočil tady do druhého obelisku? Ne. Já tam ani neumím vlíst. Našel si dračí město známe svým bohatstvím a nebezpečím. Chceš na něj zaútočit? Ne, já chci, aby se přidali. Ano. Po čtyřech dracích. No jsem myslel, že to bude teda víc tady, zlý. Že ono na ně nejde kouzlit, že jo? Takže můžu kouzlit maximálně sám na sebe. To mi sfouknou všechny tady ty. Na jeden fuk. Nejde na ně kouzlit? No, fakt nejde. Já si dám obranu na sebe. Maximální škody. Tohle. Ucpu to. Tímhle ucpu tohle. No a teď. Musím rozsekat na hadry. Bráčkové, prosím vás, buďte hodný. Mě profukuje přes dva. Dva draci. Já asi střelím někam, protože tohle zakuchnu. Třeba sem. To je úplně jedno. Tak vezmeme maximální škody. Dáme to tomuhle. Nebo tomuhle? Ne, to už to zvládne bez toho. No počkat, toho bych mohl kuchnout toho. Tím. A tímhle potom toho dole nemohl. Dám to tomuhle. Tamhle těch je hodně, ty to nepotřebuju. Dva draci, čtyři draci. Vymazaný. Ten tady jenom blokuje, ale... by se tady procpal, jenže by drak přelít sem a zabil tohohle. No, možná by to bylo lepší. Asi to bude lepší, protože oni mi k ničemu potom stejně nebudou. A oni jsou tady strašně neúčinní, takže já radši zaútočím. Že by to bylo nějak víc účinný vedle. 3. Tenhle ten může foukat takhle přes dva asi, tak ten je nebezpečnější. Jo. Protože si hraje dvakrát. Jo, to byla reakce, jo.
mi budou do té kavalerie. Prostě stojím blbě nějak. Úplně se všema. Je jeden, zkusím ho takhle zabít, nejde. Jsou tři, dva. Zase plejtvat tohleto na ty. Na toho jednoho, to se mi nechce, ale asi budu muset, že jo. To se mi ale fakt nechce. Tady ty tři nezabiju, ale. Musím je prostě vraždit, nemůžu jich tady nechat hodně. Můžu pohnout. Tak, byl tady jeden, ale s tím nezautočím sem. Sakra, jsem myslel, že je dám. Jo, no netrefil snad vůbec nebo co? Je, on spálil svýho draka, to jsem ani nevěděl, že jde. No, učišní konečně něco vyved. Já jdu pryč, protože tady mě bude furt něco sfoukávat. No, učišník to odnese. On ani nedokázal sfouknout. Jaký slabý drak. Ne? Tak dobrý. 4000 zkušeností. Výsledek bitvy. Všechny jsem vykuchal. A co se stane teď? Mám další dva levely, útočná a obraná síla. Podařilo se ti porazit mohutné draky. V úctě před tebou ti nabídli desátky tisíc zlata denně na obranu dračího města před jinými nepřátelskými vojsky. Takže... jsem si tam mohl zabrat ten důl, nebo co? Co to děje? Moji hrdinové, naši nepřátelé, byli rozdrceni. Jejich armády, jejich rady dobité a obsazené. Aha, teď to stačilo zabít tohle. Naše velká kampaň je nyní ukončena a já se stávám nesporným králem výši. Naše vítězství bylo získáno po... Po čem? A bylo zmáčení klávesu, jak jsem zmáčk? No. A mám po vtákách. Ale nejsem. Jak je to možný? Nebo počkat, tohle jsem já, ne? Ten galant. No proč jsem se podepisoval, když tady nejsem? Nebo se nevidím? Já se nevidím. Standard, jo. Tady jsem. Kampaň a standard. Aha, to je jiný žebříček. Dní 660. Titul Duch. Nade mnou to dodělal za 500 dní. 3200 dní. Hmm. No takže já jsem to dal. Takže zabít dračí město bylo lehčí, než si ubránit to svoje. Když možná bych ho chvíli ještě ubránil, ale když tam ješli ty tři, tak to jako se tam rojeli strašně. No tak dobrý, no jenom teda škoda, že se mi to tam to... odmáčklo, tam byly ještě nějaký keci. Kde jsem si to uložil, jsem měl já dva. Jsem byl tady. Že bych je šel zabít ještě jednou. Bylo docela lehký. Takže kdybych je měl nejdřív všechny porazit, já jsem myslel totiž, že to zaberu. Teda myslel jsem, že to vůbec nezaberu za první. Ale kdyby se mi podařilo to zabrat, tak jsem si myslel, že oni mi jako tam, že si tam budu moct najímat draky. Plus mi budou dávat nějaký prachy, teda ne, jenom 1000, to bylo nějak málo.
A že pak budu muset tady ty všechny vykuchat, že mi budou jako pomáhat ty draci. A ne, že to jako vyřeší všechno už. To bylo dobrý. Já je nemám zase přehozený do prčice, tady to jsem potřeboval ucpat, no. Oni jsou nějaký... Mi to moc neubralo. Teď už mi to trošku ubralo. Ten spáchá sebevraždu. Zastřelím, aha, protože tady stojí těch 11. Já nevím, zkusím kuchnout, tak jsem neměl dělat. Když jich tam zbylo 8, tak to je dokuchám. Oni přijde. Cože? Tebe zabiju. A tebe taky zabiju, bude klid. A ty spáchej rovnou sebevraždu, nebo já tě píchnu do zad a bude. Tak. No, ani jsem si nemohl vzít ten, vykopat ten speciální artefakt, ten mě zajímal nejvíc na celý hře. Bych si to mohl teďka uložit. Ale já myslím, že to zvládnu zabít ty draky znova snad. A když dám ne, tak nezautočím, takže si to uložím teď někam. Třeba na pětku. Já musím zase udělat krok pryč a krok zpátky a to už zase nebudu mít krok, jo? Budu. Tak. Já jsem si zase nepřehodil ty postavy do prčic. Stoupnu sem, no a tady si nestoupnu nikam, no. Ale oni jsou vlastně stejně k ničemu. Takže to mi tolik nevadí. Hlavně, aby mi nefoukali přes dva. Po tady třeba takhle šikmu. A nebudu nic dělat. Teďka můžu kouzlit jenom na sebe, takže to je o to jednodušší. No, to si klidně zabijej. Akorát si tady si snížil ten smysluplný útok. Osvětím se. Orchon to dobře žil. No nejenom, že to přežil, ale umřel jenom jeden. Tam stojíme vedle sebe. Za sebou nebo... No je u mě, sakra, tak to ne. Na něco si nezakouzlím. 4, 2, zabiju toho s dvouma. Tak. A zabiju toho s dvouma. Takže dvě jednotky jsou tuhý. Potom si zakouzlím na někoho. Sebe, jsou nejsilnější. Nějakou tu obranu. Ty klidně ugriluj. To mi nevadí. Ten má obranu. Pořád má obranu. Zabilo to 3. Ty tam budeš jako návnada. 4 ty nezabiju, 3 ty asi taky nezabiju, takže zabiju toho jednoho. Nebo zkusím ty 3. To bylo moc ambiciózní tohleto. Tak ho tady pokuchám. Ne. No tak tenhle to vyřešil tady, jak je to dobrý. Sebeobrana taky to vyřešila a tenhle už padne. Raz, dva. Ani nepotřebuji už kouzlit. Tak, a je to. Tak,
Po druhý jsem to dohrál. Rovnou dvakrát, když už nic jiného. Žádný troškař. Když něco dohrávám, tak minimálně dvakrát za sebou. Vítězství bylo získáno po... Zase nějaký blbej překlad. Nejde. Nejde to posunout. A ještě se to odmáčklo samo. No tak... To asi si nepřečtem, no. No takže to byl konec. Takže já jsem to dohrál. 8 scénářů tam bylo, myslím. Nebo 9. A podle mě teda... Mně se to líbilo. Ta grafika je taková... větší než... Já jsem měl vždycky nejoblíbenější třetí díl. Tam je ta grafika taková menší a má to asi víc barev, nebo co, je to prostě hezčí. Ale hrozně těžký a nikdy jsem to nedohrál nedávno, nebo asi před rokem, nebo když jsem se zkoušel to dohrát. Si to zahrát, když jsem si to koupil znova. Nebo vlastně poprvé. A to se vůbec nedalo. Jsem odehrál pár scénářů a tam se vůbec nedalo. Už to mě tam zmasili totálně. A tady mi připadá, že to není tak, jako že oni furt... Teda tady v tom posledním scénáři to tak bylo, že oni strašně rychle šli nahoru se vším. Ale v těch předchozích tam to vypadalo tak jako taky, že to budou dělat. Ale ve skutečnosti oni na mě posílali vždycky menší jednotky. A tím se zdecimovali a pak už neměli a pak už jsem je mohl porazit. Když to v té trojce, tak tam na mě posílali normálně silný a pořád jich měli hromady, takže tam se to vůbec nedalo. Možná jsem to hrál na těžší obtížnost, nevím. Nebo na nějakou tu střední, na těžší určitě ne. No a tohle teda, a ty větší postavy tady mi přišly nejdřív divný v tom boji, ale nakonec se mi to líbilo. Docela skoro bych řekl, že i víc než ta trojka. Jako ta trojka má nějaký vychytávky lepší. Třeba, že je poznat, jak jsem už říkal v nějakém jiném dílu, že jsem v tom hradě už něco postavil, abych to asi nemusel proklikávat, nebo abych na to nezapomněl v tom daném kole. To tady není, takže tady si to musím pamatovat, že jsem tam už něco postavil, nebo to proklikávat 10krát za sebou. Takže se člověk zamyslí, a pak už neví, jestli to tam něco, jestli tam něco stavěl nebo ne, to v tom kole. Ale jinak je to prostě, na to, že je to první díl, tak je to hrozně promakaný. A ta trojka, co jsem považoval za nejlepší, kromě té trošku lepší grafiky, tak už jako, nevím, no. Čekal jsem teda, že to bude mnohem horší a mnohem jednodušší, když je to první díl. A překvapilo mě to, že ne, teda. Takže za mě super hra tohleto. No, a my se uvidíme zase u dalších retroher.